Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included. A my se pokusíme zachránit naši kolonii, která spěje k neodvratnému zániku. Začíná to být kritický, ta situace. Tady mi zbývá ještě pozbírat nějaká algáje, kolik tam toho je. 87 kilo jenom. 126 kilo. Tyjo, to je strašně málo. Já tady začínám... Já tady toho stavím strašně moc a oni to chudáci nestíhají všechno. Ale oni nestíhají sklízet a... No, to je to, že ta sklízeň se nedá priorizovat, jo. Prostě vy byste... Vám by docházelo veškeré jídlo, byli byste kompletně bez jídla. A oni by radši teda stavili, protože jste jim tam dali devítku, než sebrali to jídlo a najedli se. Hele, takhle. Ono to vypadá, že si furt na něco stěžuju tady, jo. A nehraju tu hru, jak je, ale jde o to, je potřeba si uvědomit, že ta hra je v Early Access a je to nějaká alfa nebo beta verze nebo co, dneska už se v tom stejně nedělají moc rozdíly, ale je to prostě ještě nedodělaný, takže tam se nacházejí určitý nelogičnosti. Třeba jakože tady Lara teďka, místo toho, aby tenhle Meal Lice vzala a odnesla to do boxu nebo do ledničky, kterou tady mám vypnutou, takže do boxu, a z toho Meal Lice potom jsme případně mohli udělat Lice Loaf. Ona šla a rovnou to sežrala. Jo? Nebo máme tady 11 kilo, nebo 11 tisíc kalorií, nebo kilokalorií těch mažbárů, tak může jíst tohle. Ona radši vezme tohle. Mně to přijde trošku jako, že dobře, jasně, tak to vezme, sežere to, je to blbej duplikant, že jo? Tak beru, v pohodě, ale mělo by tady víc někde nastavit třeba to, aby to nedělali. Zákaz, protože tohle třeba jakoby surová potravina, která se ještě zpracovává. Tím zpracováním je lepší, kvalitnější. Tak je to takový plýtvání strašně a nedá se to nějak, jako nedá se tomu zabránit. Což je škoda. Že to jsou takový jako detaily tady, který mě trošku trápí občas. Samozřejmě ta hra jako taková už je na hodně dobrý pokročilý úrovni a jako samo o sobě dost funguje, takže není potřeba zbytečně brečet nad některýma věcma, ale něco prostě taky občas narazím na nějaký takový blbůstky, jako si říkám, ty vole, to by mělo fungovat přece trošku jinak. Kirt, jestli se tam Kirtab zase zasekne. Já jim potřebuju... Tohle to zablokovat. A potřebuje donutit, aby udělali ten žebřík. Tak tomu zvýšíme prioritu. Tak. Druhá věc je, že, což mi teďka napadlo, jsem tak strašně šikovnej, že uděláme v jednotlivých těch patrech tyhle políčka, který vlastně umožňují průchod plynům. Takže když tady bude šachta, řekněme, tady je šachta, tak tady uděláme ty políčka. Ten vzduch by měl procházet i nad to a nemusíme tady stavět druhou šachtu, že? A další věc ještě, abych si nepřestal stěžovat, tak mi přijde trošku škoda a snad to bude v nějaký jakoby další verzi tohle, nebo tohle spíš. Možná i tohle. Ano, tohle spíš ne, tohle. Produkce toho kyslíku, jo? Ono to pumpuje nějaký množství vody a produkuje to nějaký množství kyslíku a tohle to všechno pumpuje a rozvádí to do toho. Já to chci nějakým způsobem nastavit. Já si chci tady třeba nastavit... ono to produkuje... Počkej, kde to je? Tady jednak bych si mohl třeba nastavit, aby to nekonzumovalo, nebo jo, tady nekonzumovalo 865 W, což řekněme byl jakoby režim 3 nebo level 3 úrovně, jako nejvyšší úroveň, ale že bych si dal jenom jakoby tam střední provoz, nebo pomalej provoz, nebo něco takového, jo, aby to netvořilo jakoby maximum. Což je, kde to je tady napsáno. Tady by to někdo měl být. To není ani, kolik to tvoří kyslíku. Je to tady, já to nevidím. To nevidím, tady to není. Tady to nepíše, kolik to tvoří kyslíku, to je dobrý. No, tak řekněme, že to bude tvořit tisíc, já nevím, 1000 gramů za sekundu, tak aby to netvořilo 1000 gramů za sekundu, ale aby to tvořilo třeba jenom 500 gramů za sekundu, jo? Aby to prostě zbytečně třeba je to zbytečný, jo, produkovat takový množství kyslíku, tak aby to prostě mělo jakoby nižší výkon.
aby to nejelo naplno, aby to zbytečně nekonzumovalo tu vodu. A možná nějakým způsobem, já vím, že tady je tenhle ten jakoby gaspump, tady je ten bridge, kde je gas valve, natlak. Ne, že by tam, víte co, že by tam bylo nějaký jakoby přepínání, aby jako třeba, když budu mít takhle ten rozvod, kde to je tady takhle ten rozvod, že by tady byl třeba jakoby nějaký přepnutí, tady na tom, když by to bylo jakoby takhle překřížený, kdyby to bylo jako ten rozvod těch trubek, tak by to bylo nějaký přepnutí, který by řeklo jako, ok, teď půjde plyn jenom sem, nebo teď půjde jenom plyn sem, jo, nebo tady to chci vypnout, tady je dost kyslíku, tak to zapneme semhle. Jo, nebo nějaký střídavý provoz, nebo prostě něco takového, aby to prostě furt, jo, tady bude 1800, tady bude plno kyslíků a tady bude jenom třeba 500 kyslíků. Tak já tady už nechci kyslík, já chci přesunout, aby všechno z tohohle šlo sem a ne i sem. A jaký detaily. Nevím, jako třeba to tam jde, třeba jsem jenom blbý, já nevím to, jo. To je vysoce pravděpodobný, ale o tom žádná. Hele, Falku, ty jsi celý namasírovaný, prosím tě, pustám taky Morana se. Kde seš? Tady, tak. Běž, mazej. Ať si jde taky užít masáž. Tohle musíme taky dokončit, pánové, tu pitomou baterku, protože potřebujeme baterky. Tohle bude, ty malý jsou plně nabitý, ale ty velký ne. No, pak tady je spousta hydrogenu, no, to nám produkuje tohle, to jsem vůbec tak nějak netušil a... Si říkám jako, to bude, jestli tohle produkuje ten hydrogen. No tohle ne, tohle spíš produkuje hydrogen, že jo. No což tady samozřejmě nepíšou, co to všechno vytváří. Ale je zajímavý, že tady nepíšou, kolik to produkuje. Kyslíku. Dobře, produkuje nepřetržitou zásobu kyslíku používáním vody. Ale kolik spotřebovává vody, kolik produkuje kyslíku a kolik produkuje hydrogenu, protože ten hydrogen se mi tady nevzal jen tak jako pro srandu někde. To se tady muselo vytvořit z ničeho. Což si myslím, že se vytvořilo logicky z tohohle, když z H2O odstraním O, tak mi zbyde, co mi zbyde, vodík, tak. Nedá se prioritizovat, ty bláho, to mě taky štve. Tady nemůžou prioritizovat ten sběr. Kde máme 47 milajsů? Kde jsme to vzali? Tady ne. Tady taky ne. A tady už vůbec ne. Calories available. To je jako tohle, jo. To je blbost, to je 1500. 3000. To je 4500. Kde je ten zbytek těch milajsů? Ha, zrada. Protože bych si možná přepl na ten, na Lysloaf z Mašbáru. Kolik máme tady jídla vůbec? Kolik toho máš? 13. A tamhle je 2 jenom. No, dobrý. Jo, vidíte to, já doufám jenom, že nepřijde novej ten. A to je jedno, vlastně já mám uložený jména. Dobrý, jsem si říkal, že jsem si nepoznamenal jména zase nová. A poznamenal, jsem totiž chytrý chlapec. Tak, oni přestali šlapat, protože to je konečně už ty baterky jsou naplno nabitý a já jsem debil. Jo, ten kabel ještě, ty vole. Máme málo duplikantů, potřebujeme víc duplikantů. A, už to je připojený. Tak, výborně, bude se nabíjet další baterka.
Tady já potřebuji ještě rekonstruovat ten Diodoriza. Nebudu se snažit o to. Prostě tuhle tu věcičku, která mi tady... Hele, počkej. Jak to, že to je jiný barvy než tady tohle? Aha, protože to je ze skály. No ale... Tady postavíme totiž druhou, tu toho třetí biodestilérku už. Já bych to viděl, že ten možná ideální, jakoby, zvlášť tady, ten design bude, že bude biodestilérka, mezi tím bude tenhle ten deodorizér, pak bude biodestilérka, pak bude zase deodorizér, takže to by mohlo být docela fajn. No, a my se budeme muset prokopat zase k nějakému asi algáje, protože nemáme. Tak, konečně se to tady vyčistilo. Helejte se, tyjo, tady se... Kolik to je? 200 kilo skoro algáje. Tak, tady tohle to ještě musíme tady postavit. Takže takhle a konečně máme... konečně máme naši... naši nádrž opět. Tak, to bude hrozný tohle, tady strašně málo vody. Škoda, že ta voda jakoby nejde, jo, oni mají tu lahvovou vodu, škoda, že to jako nejde vysát a přendat sem zase, ach jo. A tohle se to bude muset dekonstruovat. Tak. A budeme to muset postavit někde tady dole. Přemýšlím, jestli vytěžíme celý tohle, anebo jestli to tam necháme. Bych to tam možná i klidně nechal, proč zase jako ne, že... Tak, tady budu muset přemýšlet, jak se dostat k téhle vodě. Tady je dost vody, tyjo, to bychom mohli načerpat. Jak jsem tady já na tom s těma trubkama? Tyhle trubky vedou pryč, že? Já potřebuji nějaký trubky, které povedou tam. Problém je, že když postavím trubku, tak se zbourá políčko. A není dobrý. A koupé není dobrý. A to máme. Právě kudy my bychom to vedli, kdybychom to tady stavěli. Bychom to teoreticky mohli víc jako třeba takhle, někam tady by byl nějaký bridge, že jo, zase, a to by bylo takový trošku taková opičárna možná. Pak bychom to mohli víc zase, nebo bychom to mohli víc úplně jako druhou stranou, že. Protože zase otázka, jak je to tady na tom. Tady je trochu vody nějaký kontaminovaný. Tady je, to možná ani nestojí za to, i když ono to stojí všechno za to asi, každá kapka. A ty si říkám, že se prvé soustředí spíš na tohle, když už to máme vybudovaný. To je jedna věc. A druhá věc, jsem si všiml. Praská nám. Cože? Jak to může takhle? A ono se to ničí. Jak to? To jsem jako nečekal trošku. A hlavně tam není nikde jakože opravit nebo něco takového. Tak, blíží se večer už. Ale už to stavěj, už konečně jako se dostáváme do fáze, kdy to bude tak nějak jako hotovo, co jsem jim zadal. Fakt skvělý. Možná postavíme tady tenhle ten. Spíš. Počkej, ono to je na kolik políček, kde to je refinement. Vejde se to tam, jo, vejde se to tam, takže tohle je konstrukt. Tohle z toho šel, musíte uklidit všechno, tam toho je spousta totiž. Tady si zadáme prioritu nějakou šestku třeba. Tohle se taky zadejte šestku, už se to musí postavit. Už to rozložil, ne. Takže my vlastně tomu dáme 100 kg slizů a on vezme 10 kg algáje. Počkej, ty tam vzal, kolik tam vzal algáje? Ty tam dal nějakou algáje. No se to nezapočetlo. Jo, no ale tohle. Tohle, prosím, pěkně je devítka. Jo, vlastně já mám tři už kolečka. Jen šlapejte. Hele. Proudí tady nějaký vzduch? Ne, protože oni to nedokončili. My to musíme... Ty trubky tady totiž. Víte co? Šestka. Kdo se nám masíruje? Moranos je úplně
Moranos? Jo, Moranos je na 17%, tak to je v klidu, hele. Ty už běž, syn tě. Běž se vyspat. Máme postel pro všechny vůbec? Jo, Mike spí tady sám pod světlem. Jsi zhasní, ne, ty vole? Neusneš? A kolik nám vypadlo? 10 kilo algae. Já jsem tak tajně nějak doufal, že by to v nějakým peči mohli třeba opravit. Že by třeba jako si řekli, hele, 10 kilo je málo, dáme jim víc, dáme jim třeba 100 kilo. Ne, proč, že? Ona tady se bude asi hrát na kvantitu. A já to chci pak uzavřít, tady uděláme airlock. Sem, takže to bude uzavřený všechno. Ať se to nešíří dál ten hnusný vzduch. Tak, my to máme tady tak nějak jakoby dostavený, takže to všechno tohle seberte. To ježiš, tohle hlavně seberte, ty vole. A já teďka přemýšlím teda, jestli tady postavit... Víte co, jestli to prostě jako zbourat celý tohle dole. Zase pokud... Já nevím totiž, jestli se tady hraje na opotřebení materiálu. Jestli když tohle bude v nějakém dlouhodobém kontaktu s tou vodou, jestli se to časem opotřebí. Pokud jo, tak je dobrý tam mít ještě jednu vrstvu. Protože se to bude blbě opravovat. To by pak nebylo vůbec špatný to mít dvou vrství. Ha. A tam pak pošlem nějakýho potapiče. A počkej, tohle není priorita nejvyšší stupně. To je písek, no, to stejně spadne. A to je jedno, on to ještě vytěž tohle. Priorita nejvyššího stupně a je to osmička, že? Já tam nechám normálně takhle jednu tu, já tam nechám jednu, nechám takhle, dáme tam tohle a postavíme to za 8 taky. Tak, oni se totiž nemůžou sprchovat, ne, protože nemáme vodu v trubkách. Hoši šlapou, jak jsme na tom s kyslíkem vůbec, zprávy, minus 99, to není dobrý. Tady není kyslík vůbec, to mě vůbec ale netrápí přímě. Tady není kyslík, to mě trošku trápí. Tady se snaží dostat trošku víc kyslíku. Helejte se, ono to tak nějak funguje, už spací ubikace mají kyslík. Tady ještě nedokončili teda trubky, ale bude to fungovat taky, zřejmě. Tak. Vytěžili nám algae poslední. Že bychom si postavili další třeba baterku. Nebo že by už byl čas na to se... Hele, už je to tady vytěžený. Že by byl čas už se posunout k výzkumu zase. Protože jsem neskoumal strašně dlouho nic. Potřebuje... Jsme přejeli trošku zatáčku a plumbing, liquid pipe, jo, tak výborně, tak nádrž obrovská je připravena, tak nějak, a tohle to tady dostavte, to se mi tady tak jako, to možná postavím celý tady asi. Ať to tady je takhle celý. A dáme sedmičku, to je zase tak. Akutní není. Co je akutní, je ovšem tohle. A že bychom to dekonstruktnuli tady. Tak. Jo, to by mělo být všechno. A dáme tam plumbing. Tak, dáme to na 8, ať to je hotový. Co nejrychleji, výborně.
Tady se nám to nějak tvoří, tady se tvoří ten hydrogen hlavně teda. Ono tam je něco v tom výzkumu na odstranění hydrogenu. Odstranění vodíku, myslím, že někde. To bylo až, nebo to tady. Utěsněné. Ano, to je zase věcí, to je hrozný. Tohle je dobrý. Filtruje oxid uhličitý, odstraňuje ho ze vzduchu. A já potřebuji hydrogen. Tady. Tohle by bylo dobrý. Dáme to na výzkum. A... Helejte se... Vy to ale vůbec nezbíráte. Vy mě s tím strašně štvete. A ty přestaň už dělat tohle a začni dělat tohle. On odejde hned, jak mu to zruším. I když je ta hra zapauzovaná, tak on jakoby přijme ten příkaz. A už jde pryč. A už ho nezajímá, že hnedka v zápětí jsem tam dal nový příkaz. To si uvědomí až po nějaký práci, kterou tady začne dělat. Hele, jídla už máme zase dost. Kyslík tak nějak taky funguje. My jsme normálně přežili trošku krizi. Teďka ovšem nastává krize s vodou. Krize s vodou ve velkém. Ty kráso, tady to bude muset rychle postavit. Protože té vody ubývá. A ubývá poměrně rychle. Nebezpečně rychle. Já si říkám, že asi teďka rozjedeme projekt Kontaminovaná voda. Projekt Kontaminovaná voda... Úplně nevím, kudy teďka ještě vést. Hele, tady už je taky vzduch. Jo, výborně. Takže, tady se tady něco hejbe v tom. Jo, to jsou trubky, aha. Takže teďka by ten vzduch se měl tady šířit hezky. Neměl by tady docházet už. A měl by se šířit i nahoru díky tomuhle. A možná to zvětšíme, ať se to šíří pořádně. Protože takhle to vypadá docela blbě. Generace vzduchu teda není příliš velká. Máme novýho duplikanta, výborně. A algae jsme zase na nule. To nevadí, protože my bychom to tady mohli ještě vytěžit tohle. No vadí, ono to vadí, teda dost to vadí. Tohle je postavený. Počkej, už tam mají všude ty trubky. Fakt jo. Ty vole, oni jsou rychlí. Tak kecej. Hoši. Vy mě překvapujete normálně. Vy si tam hlavně nezastavte nikdo. To byste mě moc nepřekvapili teda, ale... proč je to zase na sedmičce? Dejte tomu normální pětku. Tak, tohle to je, výborně, tak dáme tam ty dveře, airlockový, tomu dáme zase nějakou prioritu, tak. Marano se sprchuje, všichni se sprchujou, někdo je strašně ve stresu, Falk zase stresuje, to je hrozný, Falku, kde seš, tady seš, běž se nasírovat. A vybereme nového duplikanta, kterým bude Samuel, je v pořadí, Samueli. Kterým duplikantem ty budeš? Digging, Creative, Learning, Strength. To je docela dobrý. Nemůžeš stavět. To mě úplně nevadí. Můžeš kopat, můžeš nosit, můžeš zkoumat na to kašlem na zkoumání. Gastrofobia. Nemůže vařit. To mě vůbec nevadí. Ale tohleto, Ruby vypadá dobře. Ruby vypadá dobře. Je zvraceč, tak to je v pohodě. Takže Ruby bude Samuel. A vytisknem ho. A prázdko bum ho, pic ho, už je tady. Vytěžíme mu tady ještě trošku místo, tady v naší komůrce. A zkoumáme my, neskoumáme, co? Protože jsme to vypli kvůli elektřině, abychom ušetřili. Dobře, to je
To je samozřejmě správně, co je tohle to tady pro boha? Ta koule, to je všude na těch baterkách? Ne, není, co to je, nějaký bug asi? Já, už to zmizelo. Dobře. Kam my umístíme další baterii? Já potřebuji další baterii, já potřebuji fakt našetřit hodně elektřiny teďka. Sem tady to umístíme. Tady, co tady plánuju? Já tady nic neplánuju. To umístíme sem třeba. Proč ne, že? Baterii. To si tady nejsou žádný rozvody, to budeme muset zase rozvádět tady, to je hrozný. Jaký oni produkují teploty baterky? Žádný? Ale jo, produkujou. Tohle produkuje nesnesitelný vedro, ty kráso. Jak jsme na tom tady vůbec s teplotou? Já jsem se dlouho nekoukal. Můžu se schladit tady v lázni, tady mají koupaliště takový. Na spaní je to 28 stupňů, to je v pohodě. Dobře, dlouho nejel tohle, nebo nejede tohle z toho, že nemáme řasu. Minus 272,15, není to, ne, to ještě nebude absolutní nula, ne? To se, ale blíží se to sakra absolutní nule. To asi nepůjde jen tak vytěžit, nebo to možná bude chtít nějaký speciální něco. Slis. Ha, je zajímavý, jsem se na to nikdy takhle nedíval v tohle. Kontaminovaná voda 60 stupňů, to je hustý. Možná začneme taky přemýšlet nad tím vytěžováním tý, nebo zase tím zužitkováním té kontaminované vody, ale ono toho je poměrně málo ještě. Já, jak jsem říkal, ono ten, jakoby tý vody potřebujeme víc, než jako tak nějakým způsobem jako zase vypustíme ve formě té kontaminované vody, takže ono to úplně nejde, že by se to točili furt dokola, jak a měli furt neomezený přísun vody. Což je samozřejmě logický. Aha. Kyslík na tom. Tohle je hrozná oblast. Tady už je to za celý úplně. Já to budu muset nějakým způsobem zase odstínit, hele, ale. Já tady normálně budu muset zase postavit ty dveře. Jo. No, hledajte se, ten projekt asi začneme dělat asi příště. Teďka spíš potřebujeme, tyjo, já na to zapomínám, ty priority. Teďka potřebujeme dodělat tady nějaký tyhle věci. Tady nemám tady náhodou alga ještě nějakou? Leather, carbon dioxide. To je slis. Má být alga? Ne, to klej. Aha. Kde tady? Tady jsou algae. To je docela dost algáje. Haha, tady je docela dost algáje. No nic, hoši, jdeme kopat. Musíte začít kopat. To stačí z normálního tady žebříku. Tak, prokopeme se semhle. A možná bychom se mohli prokopat semhle. Tak, ono to bude chtít asi nějaký, tady bude hodně kontaminovaného kyslíku. Jak já, protože já jsem zatím nemám žádný tyhle, kde to je? Jo, mess table, hele, já bych mohl, tohle je dobrý, ty, já bych mohl udělat někde jídelnu. Sakra, uděláme někde jídelnu. Někde, kde máme kyslík, to by bylo asi docela dobrý. Kde uděláme jídelnu? Tady ne, nad záchodem to ne. Tady by se hodila jídelna, tyjo. To by bylo fajn, a tady stavím baterku, že? Nebo jsem ji tam nepostavil? Tady se ale těžko dýchá. Tak tady vytvoříme ty průchody. Takhle, ať tam proudí trošku více kyslíku. Těžko dýchatelný zase, ale tady bychom to mohli pak vyto. Dáme tam mesty. Oh, to jsou takhle malikatý. Tak to je v pohodě. Já myslím, že to jsou nějaký dvojitý nějaký zase políčka. Jak ty postele. Kam to dáme? Já bych to dal sem normálně, halíte se. Asi. Boom hop, pizz hop, prázgop. Tak.
Ale to semle, proč ne? Kolik máme vůbec? 13 duplikantů? Ty krásu, nás už je. To se sem nevejde asi úplně. Kolik je? 5, co? 6, 7, 8, 9. Budete se muset podělit, no. Co? Co se dá nadělat? Co naděláme? To nevyleze, trachta to nevyleze. Trachta, ty vole. Ach jo. Ten to taky nevyleze. Ne, už jdou spát. Už jdou spát. Už jdou spát. Korec. My jsme nestihli postavit Samuelovi postýlku. No, snad to přežije někde. Na zemi. Koukám, že Lara to taky přežije někde na zemi. DJ Mike. Kde spí? Kde spí Samuel? Se jenom podíváme, kde spí Samuel. Jestli nespí náhodou v nějaký zóně, kde se nedá dýchat, jako třeba tady. Ne, vypadá to, že ho nemůžu najít. Dá se tady někde najít? Samuel? Tady. Kde? Jo, tady, na žebříku. Aha, už tě vidím. No, nevím, chlapče, jestli jsi vybral dobrý místo na spaní. Evidentně ti to nevadí. No. Medvěd tady nemůže dýchat. Jak to, že tady nemůže dýchat medvěd? Co tady je? Co tam... Jo, aha. Oh, shit! Fuck! To není dobrý. To není dobrý. To já to tady nepotřebuju, ale že jo. Rozhodně to nepotřebuju teď. Sakryš. Zastavět. Okamžitě. Priorita 9. Priorita 9. Priorita 9. Proudí nám se oxid uhličitý a medvěd umírá. Ty kráso. To jsou vždycky jaký detaily, který nepostřehnu. A jo, to je všechno. Začíná nám 34. cyklus. Stále z nějakého záhadného důvodu a nějakým záhadným způsobem přežíváme a žijeme. To mě překvapuje. A uvidíme, jestli se nám bude dařit i nadále. Potřebuji rozjet výzkum. Abych rozjel výzkum, potřebuji baterky ještě. Potřebuji někam postavit baterku. A vytvoříme tenhle ten šmejt. Hydrogen generátor. Který nám bude z hydrogenu, který ho tady máme, teda Habakuk. Bude nám tvořit elektřinu, takže hoši nebudou muset tolik šlapat. Budou se moc věnovat jiným věcem. Byl by tady fajn, kdyby šlo třeba odfiltrovat, co je kde za plyn, jo? Aby třeba, oni nedýchatelný jsou červený, nedýchatelný je to modře a toxický. Toxický je toho takhle, sakra. Oh, ups. Ale chtěl by to jako filtrovat třeba, tady si kliknu, ukaž mi jenom hydrogen, boom, a vidím jenom hydrogen. Ukaž mi jenom oxid uhličitý, boom, vidím jenom oxid uhličitý a tak dále. To by bylo fajn. A to jsou věci, které myslím, že jako jsou jim jasný a přidají do budoucna. Ještě zkontroluji jídlo je dobrý, jídlo máme v klidu, měli by to zasadit, ne, zasadili to, super, tohle by měli ale odklidit, tady toho je hodně těch mealajsů tam, jdeme pryč, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Oxygen Not Included, a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.